Botuš 2018 neboli bowlingový turnaj škol je v plném proudu a dnes je čtvrtý hrací den, ale turnaj přišla hrát třetí základní škola v Mostě. Já tady mám u mikrofonu paní učitelku. Paní učitelko, chci se zeptat, vy jste přivedla žáky ze třetí základní školy v Mostě a já se chci zeptat, jak děti přivítali tu možnost, že si mohou přijít zahrát bowling jen tak mimo vyučování? Tak samozřejmě kladně. Jsou rádi, když se můžou účastnit nějakých sportovních akcí, protože to je vlastně sportovní škola, takže oni vítají každou možnost, že si můžou zahrát. Ještě mi řekněte, když jste přišli s tím, že půjdeme hrát bowling, byly děti, které se hlásily a chtěli jít dobrovolně, nebo je tam někdo, kdo třeba řekl, je, já na bowling nechci, ale šel proto, že nemusí do školy? Ne, tam je to o tom, že většinou všichni chtějí a chtějí prostě rádi, protože to jsou sportovci, tak jsou rádi, že si můžou hrát. Vy jste několikrát zmínila, že vaše škola je sportovní, že tam máte hodně sportovců. Jakými sporty se třetí základní škola v Mostě zabývá? Tak na nižším stupni to jsou hokejisti a od první třídy do pátý to jsou i házenkáři a házenkářky. Na druhém stupni už pak přecházejí, jsou to stejní hokejisti a pak se ještě škola pak od toho druhého stupně jsou to atleti. V loňském roce tady byla jiná vaše kolegyně, přivedla jiné sportovce a já se domnívám, protože už si toho taky moc nepamatuju, že jsem vezla nakonec nějaké dorty, protože vaše škola se umístila. Jak hodnotíte šance vaší školy letos? Myslíte si, že budou opět na bedně, jak se říká u sportovců, nebo že si pohoršíte? Já tomu věřím, že budou opět na bedně, já jim věřím. Tomáši, jseš sportovec nebo jseš takový ten kluk, který sedí u počítače a nebo většině s telefonem v ruce hraje hry? Ano, jsem sportovec. Znamená to, že počítače a další internetové hry ti nic neříkají? Moc ne, spíš ten telefon. A na telefonu hraješ hodně? Ne, to ne. Spíš se věnuju hokejem. Aha, takže jsi hokejista. Dnešek jste mohli se svojí školou věnovat dopoledne bowlingu. Šel jsi sem rád? Ano, šel. Jako šel jsi sem opravdu rád, nebo jsi řekl jo? Uleju se, tak tam něco odehraju, něco tam naházím. Ne, to ne. Já beru každý sport jako prioritu a rád sportu. Ten dnešní den tady na bowlingu máte odehráno, loni jste taky hráli, nevím, jestli jsi tady byl i ty, ale loni jste se umístili, jak se říká, na bedně u sportovců. Jak vidíš šance vaší školy letos? Hráli jste naplno nebo jste to jen tak ošulili a třeba se ani na bednu nedostanete? Tak určitě jsme hráli naplno, všichni tady nechali všechno, co mohli a doufám, že se umístíme na bedně.